Ahoj BookTube, tady Jana a vítám vás u svého nového videa. Dneska bych vám povyprávěla něco o tom, co jsem přečetla od té doby, co jsme se viděli naposled, to znamená taková druhá půlka srpna a v podstatě celý září. Mám tady 11 přečtených knížek, což mi přijde hrozně moc, ale ono 6 z toho bylo audioknížek, takže tím to tak jako naskočilo. A taky jsem tak nějak si zrovna všimla, že z toho jenom přebyly česky zbytek anglicky. Ale existují i český překlady u některých, takže to snad nebude úplně jako ztráta času pro vás. A rovnou se na to vrhneme. Obávám se, že tohle video bude zase trošku jako tragédie, protože tím, že to bylo tolik, tak se já zase prd pamatuju. A několik dní jsem tady to video odkládala, protože jsem si říkala, musím si aspoň jako přečíst, o čem ty knížky vlastně byly. To se mi pak jako nechtělo, takže jsem pak jako nemohla točit. Já jsem říkala, tak hol, prostě to zase uděláme úplně jako z fleku, snad si na něco vzpomenu, když tu knížku uvidím, aspoň u těch, co mám tady jako papírově, a něco se dozvíte. Tak, začnu tady tím, The Gargoyle. V češtině to vyšlo jako Srdce netvora. A naštěstí mě napadlo si napsat aspoň pár klíčových slov k tomu. Takže, hlavní postavy jsou pornoherec a pobožná schizofrenička. Pornoherec, že je takový ten prostě jako hrozně jako super život, kde prostě jede na drogách a tak všelijak podobně, dostane se do dopravní nehody, kterou se zaviní sám, protože je nadrogovaný, nebo ožralý, nebo oboje a utrpí strašný popáleniny. A dostane se do nemocnice a vlastně celý začátek té knížky je prostě o tom, jak je na té popáleninové jednotce, což je teda za začátku docela jako hnusný a jako nečte se to úplně dobře. A začne tam navštěvovat pacientka psychiatrické oddělení, což je teda schizofrenička. A tam mu začne vykládat o tom, že se znají z předchozích životů a prostě pořád za ním chodí, když jako to ze začátku moc jako nezajímá, že jo. Ten plánuje jenom to, jak se dostat z nemocnice, aby se mohl zabít, protože z něj prostě zrůda je celý popálený a už prostě v životě nebude ten jako sexy chlap, co předtím. Ale postupně, jakoby ta schizofrenička je v podstatě jeho jediná kamarádka, protože všichni se na něj vykašlali, že ty ho jako navštívili v nemocnici jednou, viděli, jak na tom je a že už jen vlastně k ničemu není a ty vztahy byly asi taky dost jako povrchní, takže vlastně ho všichni opustili, ono všechno přišel, svoji firmu, o všechno a jediná ta schizofrenička pořád za ním chodí. A celý to má takový jako nádech mysteriózna, protože vy v podstatě jako říkáte jasně, že to jsou nějaké jako výplody mysli. Ale co když ne, co když se fakt jako znají z toho jako předchozího života. Takže tam jsou vlastně dvě časové roviny, pak kromě tady té přítomnosti, kde on je teda jako v nemocnici a pak jako se léčí i mimo nemocnici, tak je tam i prostě příběhy z těch jejich předchozích různých životů, to znamená hlavně středověk, kde ona byla nějaká jeptiška a on byl raněný voják a pak zase se potkali v jiném životě, kde to bylo jako v Japonsku a takhle. Takže je to taky jako hodně nepravděpodobný přátelství. Je tam nádech mysteriózna, celou dobu se snažíte zjistit, jak to teda bylo. A jo, bylo to docela zábavný, jako můžu doporučit. Tak, to byla první. Pak jsem si poslechla audioknížku, která se stane, určitě jako bude v mých top 5 tady toho roku, si myslím. Myslím si, že dokonce teďka bych řekla, že je na prvním místě. A to je The Diviners od Libby Bray. Ono se to tak nějak řadí mezi Young Adult Fantasy, ale v podstatě jako Young Adult na tom nic jako není, jo? Dobře, ty postavy jsou mladý, jen třeba 18-19, ale žijou normální dospělácký život. A fantasy taky úplně jako ne, protože se to odehrává v New Yorku ve 20. letech, 20. století a je to spíš takový jako paranormální. Jo, takže si představte třeba, nevím, čtení z ruky, křišťálový koule, karty, takovýhle věci, i když jako tady to konkrétně tam asi úplně není. Ale kdy Ouija board, to jsou taky ty desky, ze kterých se jako vyvolávají duchy, různý jako amulety, které mají určitou moc, okultismus, jo, tady ty věci. A jde tam v podstatě o vyšetřování nějaký podezřelý rituální okultní vraždy. Jo, takže ta atmosféra v té knížce je taková ta jako frivolnost, ale zároveň prohibice, jo, prostě takováhle ta atmosféra a to bylo prostě naprosto skvělý. Hrozně mě to bavilo, já o sobě zjišťuju, že mě fakt asi baví víc tady ty jakoby urban fantasy, jako když to má prostě reálný prvek, než když to jsou nějaký vloženě jako prostě světy s vílama a já nevím s čím, s jednorožcema. Takže tady to bylo určitě něco pro mě.
Líbilo se mi to tak moc, že jsem si dokonce hned jako objednala z Book Depository. Ale protože ta klasická obálka, kterou všichni znají jako z BookTubu, prostě jako ze světa, už za nic sehnat nedá, kromě toho pak by zase nenavazovaly ty další díly prostě graficky, protože tady to je jedna z těch sérií, kterou prostě ze začátku úplně hrozně podělali a hrozně dlouho vůbec nebylo možné sehnat tu sérii v nějakých jako konzistentních obálkách. Ale pak jsem našla australský vydání, který se mi hrozně líbilo, tak jsem říkala, OK, tak se jako rozmazlím a pořídím si to. Takže zároveň vám můžu ukázat první přírůstky, takže to je The Diviners, co už jsem teda jako četla, to mi přijde jako úžasná ta obálka. A mám teda už jako druhý díl, abych mohla pokračovat, Lair of Dreams. A i třetí díl, protože jako věřím, že tady to fakt se budu chtít jako přečíst hodně rychle všechno. I když to jsou teda fakt jako bychle. A má to mrňavý písmenka. Tohle jsou fakt jako dlouhé knížky. Ale jako mám radost teda, že mi to takhle jako bude sedět na poličce. Další byla taky audioknížka. A vyšla v češtině teďka v létě. Je to Sadie, což je zase Young Adult, ale taková ta jakoby hodně temná. Jo? Taková, jakože, co fakt řeší nějaké určitý problémy. Takže hlavní postava Sadie je taková ta socka z Cradle Parku, kde její matka je feťačka a prostě celá taková ta úplně jako spodina společnosti. A její mladší sestru někdo zavraždí. A potom, co jako se to moc úplně nevyšetřuje, tak ona uteče z domova a v podstatě zmizí. A to je první příběhová linka v té knížce. A druhá je, když nějaký novinář, který dělá reportáž o malých městech prostě v tom regionu, tak se tady o tom příběhu dozví a zaujme ho to a začne vlastně vyšetřovat, co se Sadie stalo a dělá o tom podcast. Takže my na jednu stranu sledujeme prostě tu její cestu a na druhou stranu prostě vyšetřování tady toho novináře, který se snaží prostě zjistit, co se stalo. Máme tam prostě nějaký teorie, že ona nejspíš jako hledá otce nebo chce prostě pomstit tu vraždu, ale v podstatě jako nevíme, o co jí jde a postupně jako se to tak nějak jako dozvídáme. Je to celý takový jako hodně temný, protože když uteče z domova, tak si jako nedějí úplně pěkný věci tím, že se dál jako stýká s tou spodinou společnosti. A není to úplně veselý čtení, takhle bych to řekla. Musím říct, že takhle s odstupem, on si říkala, že ta knížka asi jako zapomenutelná. Jako fakt už si ji v podstatě moc jako nevybavuju. Audioknížka anglická byla udělaná úplně jako bombasticky, to musím říct. Tam měla jakoby plný grecký obsazení. V té anotaci je napsaný, že tam je jako přes 30 hlasů, což jsem se zase jako zarazila, protože se ani jako nepamatuju, že by tam bylo jako 30 postav, ale tak jako dejme tomu. A tak, no. Jako rozhodně můžu doporučit. A je fajn, že prostě i takovéhle knížky se v Česku jako překládají a vydávají. Tak, pak tady mám zase jednu papírovou. A je to Podráz od Sandry Brown. Tohle je v anotaci popsaný jako romantický thriller. A jde tam o to, že prostě v baru se sejde ženská s chlapem. Ona tam jde prostě, jako ona do toho baru evidentně nepatří, protože to je takový ten jako zase socka bar. A ona je jako dámička a ten chlap je nájemný vrah, který má zabít. Tím ta knížka celá jako začíná. Je tam teda ještě sparťákem. Sparťákem jako s tím je konec hrozně rychle. První věta prologu, takže to není spoiler. Přesně 20 minut předtím, než se setkal se stvořitelem, si tady ten parťák hodil do úzer z popcornu a řekl něco. Jo, takže prostě jako s parťákem to jako skončí velmi rychle. A tady ten jako další nájemný vrah, teda nebo ta hlavní postava, tady tu ženskou unese. No. Bylo to hrozně zábavné, fakt mě to jako bavilo. Já teda trailery moc nečtu, ale tohle jako možná mám tím pádem hodně nízkou laťku. Rozhodně mě to bavilo. Ta anotace to popisuje docela hodně dobře, protože tam fakt všichni lžou. A vždycky, když se na něco přijde, tak jsou to vlastně jako úplně super zvraty. A těch zvratů je tam několik a vždycky jenom říkáte, cože, cože, jako super. Romantický thriller, no, jak bych to řekla, jako tomu únosci na začátku, jako úplně slyšíte, jak mu hučí v kládě. A ta hlavní hrdinka
je z něj taky nějaká vykolejená, jo? Takže asi takhle je na tom ta romantika. Dál asi nemá smysl moc jako co říkat. Jako zase takový jako zábavný, nenáročný. Říkám, jako ty zvraty tam, ty mě jako potěšily. Vždycky, a co? Tak. Jdeme dál. Pak, prosvištím hodně rychle, protože to je druhý a třetí díl. Úklony a úklady. A protože ten třetí ani česky nevyšel, tak má anglicky, je to West Coast and Weaponry. Od Gail Krieger. Ten první díl je v levných knihách dostání, takže jako tady to asi jako nebyla úplně pecková verze, co se týče českého trhu, takže se o tom ani nebudu moc jako dál zdržovat. Je to o internátní škole pro špionky, je to steampunk, ta škola je v podstatě jako vzducholoď a pořád někde jako pluje nad blaty. Ten první díl byl hodně dětský, jako to klidně můžou číst 12-letý holčičky, vůbec nic jim to neudělá. Ani tady v těch knížkách dál to nebylo nějak jako prostě náročný, jako že by to ty děti mohlo jako nějakým způsobem zkazit, ale je vidět, že se ta jako hlavní hrdinka trošku už jako dospívá a začíná řešit trošku jako kluky, ale ne nějakým takovým tím jako otravným způsobem. Spíš jako, že si všímá, že jako chlapy existují. Co musím říct, tak v tom třetím díle už se nám tak trošku jako objevuje milostný trojuhelník, na který máme všichni jako většinou velmi vyhraněný názor. Ale tady ten milostný trojuhelník je podle mě úplně super udělaný. Jo, jako vůbec to není nic jako takového toho, co nemusíme, protože jeden chlapec, který se hlavní hrdince dvoří, tak je jako lord z partnerské školy pro kluky, která je pro zlé gény. A jeho otec je politik, který je jakoby nepřátelský tady k té škole prostě pro špionky, nebo jako hned se ví, že by to jako tohle úplně třelo, ale prostě nadbíhá jí, dvoří se jí, prostě má zájem a tak. A na druhé straně je kotelník z té vzducholodi, který je černoch, pracující třída, analfabet, ani číst neumí, ale je to její nejlepší kamarád. Takže prostě tím, že ona jakoby taky z vyšší společnosti, když ne nějaká úplně jako top, ale přece jenom jako může si dovolit internátní školu a takovýhle věci, tak jako vůbec nepřipadá v úvahu, aby začala chodit jako s kotelníkem, že jo. A ona ho pořád vnímá jako kamaráda a nechce se ani připustit, že by to mohlo být něco víc. No, jinak se tam zase jako je to děsně akční a zase něco jako prostě špioní a tak. A jako zábavný, nenáročný, spíš pro mladší čtenáře. Tím, že to je od mojí oblíbené autorky, tak jsem se to ráda přečetla a jako, no, to mě to jako potěšilo, ale že bych vám to nějak jako extravancovala, to ani ne. Další audioknížka. Zase Young Adult. Nevím, prostě měla jsem takový jako, že asi jsem možná něco nenáročnější, tak jsem četla samý takovýhle jako i když jako jak Srdce netvora, tak Podraz byly jako dost pilácky, tak aspoň něco, no. Ale tak dobře, tak to je to další Young Adultovka a je to Heretics Anonymous. To si nemyslím, že v Česku vyšlo. A je to o klukovi ateistovi, který musí začít chodit do katolické školy. Čiž to má samozřejmě hrozně těžký, že jo, protože vůbec jako není pro něj. A on si myslí, že tam bude hrozně trpět. Už je teda jako naštvaný tím, že se musel jako stěhovat a měnit školu a takovýhle věci. Ještě navíc, že je katolická, to je prostě pro něj hrozná rána. Ale najde se tam jako určitý kamarády, kteří jako taky nejsou úplně katolíci, případně jsou katolíci, ale neberou to tak vážně, jako ty jeptišky se tam učej, případně to budou trošku jinak. Jo, že jako třeba méně dogmaticky, nebo zase někde jako přísněji a tak. Takže prostě jeden kamarád je jako teplej žid a další je prostě nějaká jako vikanka, což jsou takový ty jako čarodějky. A společně tvoří tajný spolek, který se snaží tu školu nějakým způsobem jakoby osvítit v tom, že to nemusí být úplně přesně takhle, jak se to jako učí v těch hodinách. Pak tam dělá nějaký průser na té škole, takže se na ten tajný spolek přijde a prostě pak se tam ještě jako nějaký konsekvence doma a všelijak podobně. A celý je to o různorodosti, o toleranci hodně si myslím, že jako to je to hlavní téma. Že prostě můžeme se respektovat navzájem, i když máme prostě různý náhled na svět, různý náboženství. Jo, takový a stejně jako můžeme být kamarádi a jako vůbec o nic nejde. To poslání té knížky bylo hrozně super, fakt se mi jako líbilo. Ale zase jako oddychový, nenáročný, vůbec to nebolelo, jako tak.
Pak další audioknížky, a to je rovnou vezmu najednou, protože to je první a druhý díl. A je to Truly Devious a Vanishing Stare. Truly Devious teďka v létě vyšlo v češtině jako Křiváci. Je to od Maureen Johnson. A je to internátní škola pro velmi nadanou mládež, prostě kde každý má individuální plán, aby se učil to, v čem jako je dobrý a v čem by chtěl se dál jako prostě realizovat. A přijde tam studentka, která se hrozně zajímá o opravdový zločiny a zejména o jeden konkrétní zločin, který se tady na té akademii odehrál asi před 80 lety a týkal se vlastně zakladatele té akademie. Jednalo se o vraždu a únos jeho dcery a manželky. Že ona tam vlastně jde s tím, že jako hlavní téma má vyšetřit tady tu vraždu. Takže to taková jako detektivka. Super, to bylo jako naprosto skvělý, tohle fakt můžu doporučit, i když vám teda nezávidím, že je v češtině jenom ten první díl, protože ten končí jako hodně otevřeně. A zrovna když jako říkáte, cože, potřebuji druhý díl, tak no, tak jsem ráda, že jsem to měla rovnou jako anglicky a čekám teda na ten třetí díl. Tady to se i hrozně moc líbilo počmáraný čtenářce, proto jsem si to vlastně taky poslechla. A takže spolu budeme čekat na třetí díl. Ta hlavní postava tam je sympatická, jako prostě fakt ji fandíte, navíc ta škola je hrozně zábavná, protože je celá taková tajemná, jsou tam různě jako hádanky a prostě a tajný tunely a různý sklíše a prostě takovýhle věci, protože ten zakladatel té akademie to chtěl udělat takový, jako že prostě škola hrou, tak jako aby to nebyla jenom jako nuda prostě a fakt se mi to jako líbilo. No, je to teďka takový to téma diverzity zase, jako máte tam jako nebinární postavu, jo, to, co teď jako v těch Young Adult knížkách fakt jako musí být, jako tam, jako už, myslím si, že v současné době není možný napsat knížku, kdyby všichni byli bílí a hetero, jo, prostě vždycky tam musí být, to bude černo, tak něco takovýho. Pak jsem měla čtení trošku pauzu, protože jsem tady měla zase na 10 dní jako návštěvu z Arménie, klasicky mi tady kempovali uprchlíci, ale aspoň mě teda jako dovezli nějaký nový přírůstky, takže mám radost, že mám konečně Země příběhů 2 a 4, protože já jsem jedničku četla z knihovny a 3 jsem dostala třeba jako před rokem, ale nemůžu číst 3, když mám přečtenou 2. A já tady to chci číst v ruštině, takže jsem dostala jako konečně tady ty 2, tak se do toho snad brzo pustím, tak mám jako radost. Taky mám radost to, že se mi snad podaří mít jednu sérii jako v jednom jazyce a nebudu to mít zase prostě takhle, že jo, klasika. A pak jsem se vrhla na Krávu nebeskou, kterou jsem si dovezla z Irinči na bazárku, jako jednu z těch knížek, to jsem říkala, OK, tak to zkusíme. Tohle byl, bych řekla, jako asi průser tady toho měsíce. Naštěstí to bylo fakt jako krátký, ale jenom mě to jako vůbec nějak jako nezaujalo. Tady je hlavní vypravěč, postava je kráva. Dá se dokupy ještě jako s 2 kamarádama. Hodně si v tom textu jakoby hraje se čtenářem, komunikuje s ním. Jo, má tam takový ty jako poznámky na lidi. Vždycky moje editorka mi říkala, že tady to se vám bude líbit, ha. A v podstatě jde o to, že ona jako jednou omylem uvidí prostě reportáž z jatek, takže ví, co jí čeká, chce uprchnout do Indie, protože zjistila, že tam jsou krávy posvátný a ještě se teda k ním přidá prase, který konvertuje k judaismu, protože chce do Izraele, protože tam se jako prasata nejedějí. A i když ví, že ho tam jako nebudou mít úplně rádi, protože prase je nečisté zvíře pro židy, tak pořád je to lepší, než prostě skončit jako slanina. A pak se k ním přidá ještě krocan, který chce do Turecka, protože jako Turkey, ha. A no. Já nevím, jsem to četla, říkala jsem si, jestli to nějaká jako vegetariánská propaganda, nebo jako co to má být. Vtipný to úplně podle mě nebylo. Dala jsem tam asi 2 hvězdičky, jenom z toho důvodu, že jsem to přečetla. A přečetla jsem to jenom, protože to je kratoučký. A tady ta knížka určitě se hned poputuje dál. Tak. Poslední, co jsem přečetla, opět Young Adult, a je to Radio Silence. Radio Silence bylo naprosto boží. To jako taky prostě řeší nějaký jako neúplně veselý témata, ale takhle s odstupem času se mi to rozhodně líbilo víc než CD. Ale nevím teda, jestli to jako vyšlo nebo vyjde v češtině. A tam hlavní postava je
taková ta ukázková studentka, co ji prostě učení fakt jako baví, bere to vážně, chce se dostat na prestižní univerzitu, v podstatě jako celá je zaměřená jenom na to učení a jediný koníček, který má, tak je poslouchání podcastu na YouTube, který se jmenuje Radio Silence. A ona k němu kreslí fan arty, protože jako taková jako malířsky nadaná. A v podstatě si jako ona taky nezávisle na tom udělá jméno na internetu tady těma fan artama. A autor tady toho podcastu, který jako je tajný, prostě nikdo neví, kdo to je, tak ji osloví, jestli by jako pro něj jako nechtěla ty fanarty dělat, že by se jako zakomponovala do těch videí, ona je z toho nadšená a má z toho radost a vlastně úplně nezávisle na tom, čistě náhodou zjistí, že vlastně jako autor toho podcastu je její soused, dejme tomu, no, nebo prostě, že spolu bydlejí v jednom městě a že dokonce je to brácha její bývalý kamarádky, která asi před 2 lety odešla z domova. Takže prostě pak, když si to jako řeknou, že teda jako ona ví a aby on teda taky věděl, když se začnou kamarádit, že spolu začnou pracovat. A v podstatě se z nich stanou hrozně dobrý kamarádi, protože zjistí, že mají spoustu společných zájmů. V té knížce se hodně řeší jako zase LGBT tématika. Líbí se mi, že to je o přátelství, že tam není žádná takováhle jako prostě klasická trapná romance, že jako když je kluka holka, že se do sebe nutně musí zamilovat. Tohle není spoiler, protože ona tam hned na začátku říká, upozorňuji, že jako tady prostě jako nic nebude, protože on je teplej a ona je prostě bi a jako prostě tady to jim tam jako vůbec jako nesedí do té rovnice, prostě fakt jenom jako kámoši. A teďka nevím, jestli to není spoiler, když vám řeknu, že je teplej, ale myslím, že to se jako docela tam jako rychle jako zjistí, že jako s někým chodí. No. A jedno, no tak prostě budete vědět, že je teplej. Teď jako co jde. No, ale vypadá to, že má nějaký problémy doma. Jo, nebo psychický problémy, nebo prostě něco je vidět, že jakoby není úplně šťastný. A já se tady tak vykecávám dneska, že mi dokonce došlo místo na paměťovce. Takže už nevím úplně přesně, co jsem povídala, ale jo, prostě postupně se tam dozvídáme, že teda jako on má nějaký jako asi psychický problém nebo problémy doma, že prostě něco je špatně, že není úplně šťastný a o tom to tak jako nějak je. Takže i když i Sadie i Radio Silence řeší prostě fakt jakoby velký problémy mladých lidí, mně osobně se Radio Silence líbilo mnohem víc, asi hlavně proto, že přece jenom je to jakoby pro mě známější prostředí. Zatímco nějaký jako úplně ultrasocký, jako s tím se jako nedokážu nějak jakoby stotožnit, tak prostě když jako někdo normálně chodí do školy a prostě akorát řeší jako problémy jiného rázu, než úplně jako zrovna vražda a matka feťačka, tak prostě jako mě to oslovilo víc, ale obě ty knížky jsou teda jako dobrý. No a to máme teda všechno, co mám jako přečtený. Pořád tady mám ještě nějaký přírůstky, který vám tak jenom jako ukážu, prostě jako velmi zběžně. První, co jsem si pořídila, je Záhada tří čtvrtin, což je další případ Erky Laporta. Už to není to přímo od Agáty Christie, ale od Sophie Hanna, která tedy jako má požehnání k tomu, aby v těch příbězích pokračovala. Já jsem četla ty 2 předchozí, který mám anglicky, takže nevím, jak se jmenujou. Zavřená kruhla a něco, to je jedno. Další série, která mi jako evidentně jako jazykově nesedí, ale prostě už jako šumák. Ty Agáty Christie to snad radši ani jako nebude jako sérii. A tady to jsem si pořídila v té akci, co je v Luxoru, myslím si, že ještě pořád to kvíta 1+3 zdarma. Akorát, že já jsem se tady nepořídila 4 knihy, ale jenom 1, protože jsme to dali jako nějak jako dohromady. Každý si jako odnes něco. Takže na to se docela těším. Pak tady mám jeden zase jako vyloženě Ulička hanby, protože to je nákup z levných knih. Pořídila jsem si Dveře do prázdnoty za 39 korun, což je pokračování archivu od Viktorie Schwab. Archiv mám doma minimálně 3 roky, ještě jsem ho nečetla, ale a je taky z levných knih. Ale když jsem našla pokračování, tak říkám, aha, tak možná jako když budu mít teda 2 díly, tak se do toho jako pustím, že jo. No prostě jako klasicky, jako tady ty nákupy z levných knih, to je prostě jako mor. No. Ale to mi nestačilo, ale šla jsem ještě znova, jako do levných knih, zase někdy jindy. A našla jsem tam tady tu knížku, Podivná medicína, za 49 korun.
A to už mám rozečtený, jsem asi na straně 60, ono to je kratičký, má to asi 200 stránek. A tohle je fakt super. To je prostě šokující lékařské postupy napříč staletími, takže prostě jak se léčilo v Egyptě a ve starém Řecku, Římě, jak dlouho vlastně teorie řeků ovlivňovaly tu medicínu jako i v dalších staletích, o tom, jak ve středověku lékaři byli spíš takový ty jakože co latinsky debatovali o určitých teoretických potížích, ale v podstatě jako nikdy neléčili, pacienta se ani nedotkli a prostě na všechny jako opravdu jako praktické věci byly spíš jako chirurgové, což byla jako úplně jako jiná třída, tím myslím podřadnější. A jako tohle je fakt hrozně zajímavý, jako občas se v tom jako tak jako postupně čtu, neberu tu jako knížku, která se čte od začátku do konce, že jo, prostě na jeden zátah. Ale rozhodně, jestli na to natrefíte, tak mě se to teda fakt líbí. No a to je všechno. Co teďka čtu konkrétně? Mám rozečtených 7,5 smrti Evelyn Hardcastle, kterou jsem vám ukazovala relativně nedávno. Jsem na straně 147. Neumřela ještě ani jednou, takže jsem s ním trošku podvedená. A to je asi tak jako všechno, no. Jako tenhle měsíc bylo čtení takový jako divnej, protože jsem se pořád říkala, proč je něco odpočinkovýho. A pak třeba, jako po třetině knížky jsem se říkala, proč já vlastně čtu anglicky, když jsem se chtěla odpočinout. A vůbec mi to jako nedochází takovýhle věci. Možná proto aspoň jakoby výběr těch témat, jakože to byly hlavně nějaké daltovky, nebo skoro jako dětský. Stane se, no. Musím jít jako přemýšlet, že když si budu odpočinout, že by to možná chtěla něco jako česky. No, jenomže to nějak jako asi nebudu úplně v potaz. Jako vím, že jako, když si chci odpočinout, tak rozhodně nebudu číst rusky, ale pořád ještě jako prostě debil, no. Jako, nemyslím a pak mi to jako dochází později. A jsem vlastně sama hrozně překvapená, jakože proč, no. No. Tak jo, tak to je bylo pro dnešek všechno. Díky za pozornost, mějte se hezky a zase někdy. Čau.